Všetkých zdravím. Prajem Bože požehnaně. Ako víte, tak v sobotu jsme mali krsty. Velice jsem s nimi spokojený, lebo jsme krstili celkem slušný počet lidí, Ale hlavně několik lidí nezávisle na sebe sa přišli pokrstit iba na základě toho, že počuvaju a sledují naše vysílání, čo je podle mého názoru úplně fantastické. Takže Uh, já se budem zaměřovat ve svojich vysíláních v cez týždeň, v nedělu, v nedělu stále ještě budeme suplovat bohoslužbu, ale v týždni ne, lebo máte kde se realizovat, uh, kde se připojit, kde se zúčastnit bohoslužby. Proto uh, e, se budem venovat ľuďom, sympatizantům a budu vykládat základné věci. Dneska se budeme venovat, uh, e, kázni pohanom, grékom v Atenách. E, Skoro než k tomu přistupím, k tomu tak bych jsem chtěl povedať, nebo, že vyše Logos, vynikající časopis, a že vyšlo nové CD, které těž je vydarené. Je tam, zase je tam lepší zvuk než na těch, na těch minulých. Skutečně je dobré. Je to vlastně za dva roky CD, lebo jeden rok jsme velmi nehráli, ale Důležité je, že je dobré, a koho získáte tím, že navštívíte e-shop, u každé knižky dostanete CD, k charizmatické literatuře dostanete 3, k Hegnovi, Benihinovi a radný Havar Brownovi dostanete 3 CD, lebo chceme tuto literaturu podporit. Jednu otázku zodpovím, je jich viac, ale chcem zkrátit ty vysílání. Chcem dávat také odkazy, které jsou zrozumitelné. Dobrý den, pan Kříž. Vím, že posledních pár otázok, na které jste odpovedali, bylo o rozvodě, ale já mám ještě jednu nezodpovedanou. Byl jsem ženatý víc rokov a moje žena rovnako jako já jsme byli veriaci. Ale potom se něco stalo a chcel jsem z toho von. Keďže moja žena by nikdy na rozhod nepristupila, tak jsem jej povedal, že mám druhou ženu, s kterou spávám. Oklamal som ju. A moje otázka je takto, co hrozí mě, co hrozí jej, keďže ak zložstva tam nebyl? Děkujem e, za odpověď. E, prosím vás, k tomu odpovím asi následovně a tu se dostáváme na celkom těnký lát. Nie, možná ne úplně všetko my víme na základě písma e, ostro odpovedať lebo lidské osudy jsou komplikované. Hej. To vidíme i v Biblii, že prostě byl taky, případ, že, že nevěděli, co s tím, tak se pýtali pána. Hej. E, já vám nevím zodpovědat, lebo já nevím e, další podrobnosti které nasledovali po tom, teda čo se manželstvo rozpadlo. Či už vy s někým žijete, manželka s někým. Tak každopádně to, co jste urobil, teda správné není. Ale e, někdy prostě nám neostává, než povedat, co už s tím. He, už se to stalo a, a už se to stalo. Keď jste olutoval své skutky, moje přesvědčení je, že Boh nikoho nezobere, nepokrčí a nezahodí. Hej. Čiže urobil jste v životě nesprávnou věc. Rozpadlo se manželstvo, boh to nemá rád samozřejmě, ale určitě je pro vás nějaká varianta. Teraz je důležité, abyste toho nezneužil. E, já si myslím, že odpověď pro vás je, abyste našel pokojné svědomí. Je velice důležité. Je to váš život, je to vaše spasení, někdy možná nevíme přesně poradit, ale jedno je jisté, že vývod z vaší situace je jasný, jednoduchý, jednoznačný. Vy musíte najít to, co po vás Bůh chce. Možná, já nevím, možná varianta vrátit se k ženě. Znovu se zobrať. Možno, že už se to nedá, a třeba uh, možná pýtat nějaké odpustěně, ale hlavně je nějaká cesta pro vás, pro vás ďalej, Hej? Toto je důležité a vy v tom musíte najít spokoj. Vy v tom musíte najít prostě šťastě svojho dalšího života. Takže chovejte se statočně, nemám dostatek informací, aby se vám lepší odpovedal. Dobře, takže najdeme si 17. kapitolu skutkou. Uh, Pavel se dostává do Aten, hej, to je od 16. verša, a má tam jednu řeč, která je teda úplně fantastická, geniálná, je, je, je vzorová a zaoberá se pohanskými představami o Bohu, které Pavel dává na správnou míru, koriguje, vyvracia. A třeba si uvědomit, že Pavol kázal jinak židom a jinak pohanům. Když kázal Židom, tak hovoril, že, že Ježíš, jest Kristus, hej. Ježíš je Kristus, Ježíš je Mesiáš. Lebo židia poznali písma, Pohania nemali ani ani dunstu. Po, židia poznali zákon, mali určité představy o Bohu, které vycházely z písma, které byly správné, ale Pavel dokazoval, že Mesiáš, který je v písmoch, je Ježíš. Když přišel, do Atén, tak hovoril k pohanům s tím, že Gréci jsou typickými nebezvýznamnými představitelmi pohanou. Víte, že grécká kultura velice ovplyvnila celý svět, Alexander Makedonský, helenismus, gymnázia, filozofia, vynálezy, e, dramata, lázně, gy, e, lázně e, divadla a mnoho dalších věcí. Toto prostě obrovsky zmenilo celý svět a e, skutečně, skutečně e, masívně, hej. Ale stále v greckých predstavách, hoc boli intelektuálně navýši, je typické pohanstvo. A o tom hovorí Pavel. Hej. E, no, ne, je to celkem dlhý text, takže já bych jsem vám abyste, to mali nějak otvorené a já ho iba tak prejdem s tím, že, že, to nebudu čítat. Hej. E, takže Pavol začíná svou reč. Gréci byli velice zvedaví na to, co bude hovořit, lebo to chtěli zobrat jako materiál, o kterém budu dále da, diskutovat, budu mít další námety. A Pavol využívá jedné situaci, že město je plné e, oltárov, různých, různých a našel tam jeden oltár, kde bylo napísané neznámému Bohu. Takže Pavel začíná tím, že hovorí o neznámom Bohu nebyla tam asi žádná podobizňa. A Pavel urobí jednu věc, že, že najprv konštatuje, že Boh je pánom neba. Že to je duchovná bytost. Čiže odvrací pozornost zrak Grékov na neviditelné věci. Hovorí o neznámom Bohu. Potom hovorí, že tento boh je pánom nebes. Čiže že to, je, že to je mocná vládnoucí bytost, osoba, která je neviditelná. Je pánom nebes. Potom pokračuje, že je stvoritelem. Že z jedné krvi učinil všechno národ. Že všetci lidé na, na světě jsou jedna rasa. Potom hovorí, prosím vás, to, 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 žádné jiné náboženstvo nemá. Iba Biblie nám odhaluje, ako vznikl člověk, pravdivo, ako vznikly národy, víte, že bylo rozstílení národů po babylonské veži, a ako s něma Boh jednal. Teraz vynecháme špeciálnou úlohu izraelského národa, hovoríme o pohanoch. Prečo? Lebo i Slovaci, i Češi jsou A Já si myslím, že tam veľa věcí najdeme, které my můžeme napravit. Hej. Takže, takže Pavel hovorí, že, že Boh stvoril z jednej krve všetky, všetku rasu, všetku, celé ľudstvo. Potom, že vznikly národy a těto národy mali svoje hranice, meze bývání. Hej. Potom určil časy a Dále hovorí, že těto časy nevedomosti jsou ukončené, přichází čas nový a ten čas je e, čas zvestování, ale k tomu se ještě dostaneme. Čiže boh je duchovná bytost. E, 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 Potom Pavel hovorí, čo Boh něje a čo bychom se nemali domněvat. Prečo to hovorí? Lebo Gréci se to domněvali a prepáčtě, aj Slováči a Češi se to domněvají. 24. verš je. Boh, který učinil svět a všetko, čo je v něm, sud s pánom neběs a zeme nebývá v chrámoch učinených rukou. Čiže prvá věc, která pro nich byla překvapivá, lebo víte, že na Akropoli byly chrámy a všade jsou chrámy. A teraz Boh hovorí jednoduchou věc. Boh nie je v chrámoch, nebývá tam. To je zajímavé. Prečo? Lebo typická představa pohanou, kdekoliv přijdete je, že Boh bývá v chrámoch. A ty chrámy byly, byly velice výstavné, byly velice drahé, stály na, na zikuratoch, na pyramidách a lidé a se domnívali, že, že tam je důležité prýst a hledat Boha. Ale Pavel hovorí, že ne, Boh nebývá v chrámoch učiněných lidskou rukou. Prosím nás teraz vynecháme uh, uh, chrám který, který byl v Jeruzaléme. To byl skutečně chrám, který mal určitý smysl. Tam skutečně byla božá přítomnost, ale Ježíš o tom chrámu povedal, že v podstatě ho označil za nič, lebo hovorí o chrámu svého těla a hovorí, zborte tento chrám a já ho v troch dňoch postavím. Čiže, čiže celkom nehovorí o tom chrámu, v té Herodosovom, velkým, ale hovorí o lidském těle. Takže vám chci povědět jednu věc. Daleko důležitější je vaše tělo, jako, jako stavby, hodby byl celý chrám z zlata. Tak prostě před Bohem to nemá nějaký význam, lebo chrámy nebudou skresené, ale člověk bude skresený. Takže první konštatování, Boh neprebývá v chrámoch učených lidskou rukou. Další konštatování je, že nemali by jsme se domněvat, 29. verš, že by božstvo bylo podobné zlatu, stříbru, kamenu, rytině, které vytvorilo remeslo a lidský výmysl. Hoc by byl ten umelec šikovnější, hoc by to byla Sixtinská kaplnka, tak nezobrazuje správně věci obou. Čiže lidský výmysl. Ludská, rytina, socha, obrázek nevie zobrazit Boha. Dokonce, dokonce, písmo to zakazuje, preto židia pohrdají pohanmi. Keď tím hovorí o Bohu, oni s nimi pohrdají, lebo vedia, že, že modlárstvo a chrámy jsou typický problém pohanou. A Uh, nejlepší, prosím vás, nejlepší pasáž je pátá Možišova čtvrtá kapitola a tam presně je napísané, že dajte si pozor, abyste neporušili svoje duše. Extrémně si dejte pozor na jednu věc, a sice. Neviděli jste, když jste, jste se stretli s Bohem, tak jste neviděli. A teraz to presně vymenovává co si nemáme představovat, zobrazovat, k čemu se nemáme klanět, co nemáme, nemáme e, vytesávat. A to je podoba muže ani ženy. Lidé si myslí, že iba zobrazení zlatého těla ta je modla, hej? ale Boh hovorí, ani podoba muža, ani podoba ženy ne, neslouží k tomu, aby zobrazila něco obou zakázal se tomu klaňat, zakázal tomu přinášet oběti, potom je nižší. Hovorí ani, ani e, zvěrata, ani vtáci, ani plazy, ani ryby. A potom hovorí, že dejte si pozor i na to, abyste nebyli fascinovaní neživou přírodou a sice keby si pozdvihl e, zraky, aby se nebyl fascinovaný hvězdama, mesiacom, slnkom, čo, čo, bývá, lebo člověk skutečně o něm je, keď se pozrie na, na vesmír. Takže na to všetko si dávajte pozor. O čem hovorí Pavol a já. Sice nemůžeme zmaterializovat Boha, lebo Boh je duch. Je vo večnosti, je pánom neba. Nesnažme se. To je obrovská škoda, keď ľudia Namiesto toho, aby rozmýšleli o Bohu tak, tak si ho chcou zobrazit. Nefunguje to. Znovu opakujem, je to typické pohanské, treba to opustit. A potom Pavel hovorí, ale teraz se to mení, Přichází nová etapa pro pohanou, že môžu mať správnou představu o Bohu. Ako ji získají? Boh tedy prehládal časy nevedomosti, ale teraz zvestuje lidem všetkým a všadě, aby činili pokaně. Protože ustanovil den, v kterom bude soudit celý svět spravedlnosti v osobe muže, kterého na to určil, podává všetkým lidem věru ho z mrtvých. Takže je tam pár důležitých věcí. Čiže opakujem, uh, Nie v materiálních uh, uh, věciách hledat Boha ale v duchovních. Dobré? To je také normálně. Člověk, například, když člověk začne, začne rozmýšlet o Bohu, tak jde e, po těch stopách predkou, tak, ako ho naučili. Hej? Tak, jde, prvá věc jde, ide někam tam, kde byla aj jeho mama, aj, aj otec, aj predkovia, s tím, že oni tam aj tak nenašli Boha. Hej? Však to bylo vidno, e, vidno, ako žili, Uh, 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 ako se modlili, že prostě boh nebyl realita v životě životě. Ale po, uh, Pavel hovorí, teda se to mení, je doba zvestování. A prosím vás, zvestování slova, zvestování evangelia je ten způsob, jako člověk může spoznat Boha. Zvestování Evangelia. Děkujeme Bohu. Proto klademe velký důraz na zvestování Evangelia. Proto upravujeme i formát týždenní těchto přednášek, aby jsme zvestovali v zrozumitelné podobe Evangelium všetkým lidem, všetkým slovákom a Čechom. A vďaka Bohu, sledují nás i zahraničí. Děkujeme Pánovi. Čiže, čiže je doba zvestování. A to zvestovanie je o čem? je o pokání. To znamená, treba se zmenit. Viete, a tuto grekom asi došla, došla dobrá nálada, lebo e, odrazu z, z, materiálu, který oni si představovali, že budú da, ďalej preberať, Pavel ich postaví před pred e, e, situáciu alebo rozhodnutie, že oni mají něco urobiť. Hej? Takže chcem povedať aj váženým divákom. samozřejmě, těto vysílání robíme proto, aby jsme vám dali příležitost se rozhodnout. Ak si nespoznal Boha, může to spoznat. Ako skrze zvestování, skrze evaněliu. Neskrze skrze obrady, ale skrze evaněliu. E, treba urobit pokaně. Potom je tam věra. Důležitá je věra, aby si uveril zvestovanému evangeliu, aby si uveril to, co hovorí Evangelia, čo hovorí slova. Co je obsahem Evangelii Ježíš Kristus, alebo teda Pavlovými slovami muž na to určený. Muž na to určený. Takže mení se časy, káže se Evangelium, je čas věry, abyste uverili kázanému slovu, je čas, abyste robili pokaně, nebo aby každý robil pokaně, lebo se blíží soud. Soud. E, každý člověk bude sůděný. Minule jsem dostal otázku na reinkarnaci, prosím vás, já jsem se vyjadril celkom, celkom celý o celé té nauce, lebo člověk raz a čaká ho soud. A toto Pavol smelo povedal atenským a samozřejmě mal z toho problém. Oni ho nezavolili na to, aby je káznil a Pavel jim to povedal otvoreně. Ano, existuje muž, který bude soudit a ten muž na to má právo, lebo stal z mrtvých. Takže slova Evangelia tě můžu zachránit. Bude soud. Uver tomu, urob pokaně a uver tomu, že Ježíš stal z mrtvých. Když tomu uveríš, máš dobrou nádej, že i ty vstane, vstaneš z mrtvých a budeš zachráněný. No a samozřejmě reakce na, na Pavlovou kázeň byla taká, jako zažíváme i my běžně. Někteří se posměvají, někteří pohrdají, někteří útočia, někteří hovoří blázon, sektár a tak dále, ale priatelia, niektorí sa obrátia. 34. verš. Alebo teda, teda 32. Lebo keď počuli o skřesení z mrtvých, jedni se posmievali a druhí povedali, počujeme tě aj na budúce. 34. No niektorí mužovia se pripojili k němu. A 33. Pavel vyšel z mezi nich. Čiže Pavel dal reč, povedal slova, sebavedomo, lebo věděl, že tak to je. Posměvali se a on odišel. Lebo mohli reagovat. A někteří aj reagovali. Někteří se připojili. Určitě jich Pavel pokrstil, takže toto budeme robiť a není to vůbec komplikované. Můžeš být zachráněný, můžeš poznat Boha. keď otrhneš svůj zrak od materiálného zobrazování Boha, pozřeš se do neviditelných sfér a tam skrze slova Evangelia, skrze Boží slovo, ti bude vykreslovaný Kristus. A to chceš urobit i dneska, můžeme urobit jednoduchou modlitbu. Pojď, Svetý Bože, ďakujem Ti za Bože slovo. Ďakujem za to, že Bože slovo je zvestované. Ďakujem za to, že je zvestovaný Kristus. A já ja se chcem pripraviť na súd. Preto verím Evangeliu a ďakujem za to, že tě môžem spoznať. Prosím, aby si mi odpustil moje hriechy. Já ja robím pokanie, obraciam se, od starého způsobu života a chcem tě hladat a chcem tě následovat. Amen. Nech ti pán k pomáhá. Všetký zdravím, buďte poženaný.